Hau lidi, vítejte u druhého dílu Mafie jedničky. Dáme nahrát první. Tak jo, Molotov party, nebo ne, to jsme udělali, takže jdeme na Molotov party. Molotov party, bude úplně velká party. Bude tam třeba Karel Gott, Eva a Vašek. Bude sranda, ne? Tak jo, jdeme. Jo, musím aby F5. No, jestli jste viděli černou obrazovku, tak to se nevšiml tam. Čau. Tak jo, Chinatown, už nevím, jak se ještě pracuje. Tak jo. Jede autíčko, tunelem. Jede autíčko, tunelem. Jede autíčko, tunelem. Auto jede tunelem. Tunelem, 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 tunelem. Daj, máš auto. Kdybychom se nenudili zároveň s takovou hru. Kolik aut vidíme stejných. Takže s tím kolem na konci vidím. Jak se viděli, tam jsem měl i druhý účet, toho jsem si jen tak hrál, když jsem nebyl. Teď jsem si jen tak hrál. New York, Scooby-Doo je nejlepší. Jo. Kandačnost. Ježiši. Co to je? Dobrý kace, ne? To je nejlepší. On to mi já. Teďka se otočíme. Jo, a tady tam bude nějaké auto. Tak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmej potichu, ať nevzbudíš pozornost. Bouráky rozbít pámpou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. Jak cestu říká.
To je nudná věc. Trošku se to zmítlo, ale to nevadí. A co ne? Nechci! Je to neslušný. Tak se mi to nějak nepovedlo. Už Jak jsme tady. Nechoď tam předem. Najdi si nějakou jinou cestu. Toho hlídače sejmej potichu, ať nevzbudíš pozornost. Buráky rozmach pálkou a ohňostroj si necháš nakonec na ten nejlepší. teď uděláme zase home run. Udělám to chytře. No. Jo. Tak jo, další mise úspěšná, úspěšná. Asi nevím zpět. A zpěv vážně, jo. Jo. No, šel to ještě. Můžu to nevykonat. Byla tam ještě žluta.
žlutá. Šílenče! Panebože! Žlutá. Žlutá. Krabice! Popelnice, dívejte se na ty popelnice. Drift, národní. Salieriho drift. Tak jo, mezi. Jo, já musím jít tím za. Jej. On to, kokos to. Idiot, můžu to? Mise je úspěšná. Tak jsme tady, pane. Výborně, posaďte se, šlo všechno hladce. Jasně, pane, to je machr. Nestačili říct ani B a byli bez bouráků. A než se z toho zpamatovali, byli jsme v tahu. Morilo teď asi nemá moc radost. Opravdu? To mě těší. V tom případě tě vítám v rodině, Tome. Je mi ctí, pane. Prošel si křestem a my všichni máme nového přítele. Rád si ho vezmu do party, pane. Je vidět, že fakt nemá strach a pálí mu to. Je to tvrdý chlap. Výborně. Jsem rád, že jsem se v tobě neskoval, Tome. Teď si na tebe připijeme. Děkuji. Do garáže nám přidalo nové 2 auta. Bod es Furor Volkundra. Běžná rodina. Hej, Dneska je potřeba zajet na pár míst, vybrat poplatky za ochranu ve 2 restauracích a motelu za městem. Bill z motelu se minule s platbou opustil, protože měl nějaký problémy. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Možná jsi slyšel něco o tom, jak zločinci odírají obchodníky pod různými hrozbami. To rozhodně není náš případ. Lidi, kteří nám platí za svoje peníze, dostávají služby, které jim policie rozhodně nemůže poskytnout. Minulý měsíc třeba tady Sam a Pauli vyřešili vcelku závažný případ násilí v jedné rozkošné restauraci. A myslím, že ke spokojenosti majitele se tam už nikdy nic nebezpečného nestane. Ty budeš ale stejně jenom řídit. Vybírat bude Pauli a Sam. Je to jen běžná rutina. Řekni Ralfovi, ať ti dá nějaké auto a můžete jít. Ano, pane. No a my se spolu napijeme. Co říkáš, Franku? Zadit Svinčenzovi pro zbraň, pro zákon. Uhni, ne? Říkám. Co je celý ono? Chceš pěsti? Ahoj, Vincenzo. Potřeboval bych nějakou bouchačku. Jo, bouchačku. Zdravím tě, Tome. Stačilo by ti tohle? No tak jasně. Jasně, dneska ji stejně nepoužiju. Ty jdu si pravdíčko, brm brm. Nazdar, Ralfe. Jedeme s klukama na akci a potřeboval bych nějaký fár. No, dal jsem dokupy to, co si posledně přivez. Je to dobrá mašinka, Tome. Má skoro 60 koní a jede slušnej 120. Má 4stupňovou převodovku a posilovač brzd, prostě paráda. Taky jsem koukal, jak by se dal co nejlíp otočit. S tímhle jsem taxikářil, do toho se umím dostat. Dobře, pak tady mám ještě jeden kousek.
Má nějaký 40 koní a jede skoro 100. Není to žádný zázrak, ale na dobrý pojíždění to stačí. Do něj se dostaneš snadno. Stačí si vzít tady tu věcičku a tady dají strčit, chvilku tam s tím štourat a jak to cvakne, máš vyhráno. Je to úplně jednoduchý. Dík, Ralf, to se bude. To je to, co jsme tady... Vidíte, to je... Tak jsme hráli to. OK, nejdřív pojedeme do jedné restaurace na Central Island. Počkejte chvilku. Tak. Počkejte. Ještě chvilku. Tak. Teďka bych dělat kolik aut. Toho, co? Zatím 0. Ale už to znám baví. Jako to počítám. Tak jen zbudím kolika tance. 4. Uděláme asi 3 mise, díky budeme. Máme 2, 4. a potom na tu 6. už ukončíme. Ne jako, že by mě to zase vám nebavilo, to je to, že co si hraju, tak nezačnu to bavit, ale to nevím, že si to nechci dát. Já jsem nic nevěděl čas. Už jednou, to jsme ještě. Tady, to. Tak co, jdem se pokecat, no? Jak se máš? Odpovídej, no. Jsem, no, odpovídej. Pošťák, a teď. Pošťák jsem, má nádaný den. Pošťák Paulí. Pošťák Paulí. A teď do Hobokenu, do baru Pompeje.
Já jsem se bál, že to nevyjede. Já se pojedeme s krátkou. Eva je mladší. Jdem s krátkou. 3, 2, dej. Jo. Už to říkat tady 3krát, ale se slajk nevyvíjí. Tady to je, zastav to. Co se zvedit? Ahoj, policajci, excellent. A teď se pojedeme provětrat na venkov. Jedeme do parkování nebo za město. Jo, tam se bude střídat. Se vám zkazit. No, vůbec. Co ne? To nechápu, že tady s takovým světem, jak se to bylo, že se to...
jsme tu. Počkej tu na nás, Tome, za chvíli jsme zpátky. OK. Tak my jdeme na to. A nevíš, že se u benzínky nesmí smokingovat? No, za chvíli teďka dojde vybuchnu, takhle. Pojď, Zatraceně, to já, kurva, koupil jsem to. To bolí. Pane bože, Pauli! Vyřiď Salieri, muže, odteď je to tu naše. Už se tu nikdy neukazuj, nebo skončíš hůř než tví kámoši. Mají sama, chtějí z něj vymlátit nějaký informace. Dostan ho tam odsud. Ty ale potřebuješ doktora. Musím mě někam odvízt, chápeš? To počká. Nejdřív sám. Do hajzlu s běžnou rutinou. udělám to, protože tady potom budeme tady to kahraní. Jako ne tam to, ale to. Jak se skáče? Skok. Co? Jenom to tam, ne? Kuk. Jo, ale ještě přebít potřebuju. Nabít, dobré. Vzpomínám, tak tady by měla být někde lékárnička. Jo, tady. Mám už jenom menší od lidí, zkusíme to. Ale jenom dřep je, rád se teda ne. Ale jo, rád. To je blbost. Ty vole, to obradení si ještě musím... Jo, pardon, to slovo, jestli se dívat malinké děti, tak to neříkejte malinké, ne? Zachraň to.
tu misi nesnáším. Bunu ölmek zor oldu. Stáli same, je po všem. Ten tě teda zřídil, kamaráde. No nic, půjdeme. Nebo prostě se to má. Neboj se, to bude v pohodě. Já se spíš na to dívat. Doktor tě dá zase dokupy. Ty máš přece tvůj kořínek. A doktor. Ale je to. Za chvíli jsme v autě a už bude klid. Nehejbej se, Parchante, nebo to do tebe našiju. No tak, považ se něco na mě zkoušet. Mě nebojebeš. Jasně, kamaráde, hlavně v klidu. Všechno je OK. Klidně běž, nic se neděje. Považ se něco na mě zkoušet. Ne, má naše prachy. Dostane ho. Musí to prostě našli.
Děláme se jimi. Jo, přijde auto. Tak Jana možná ubít a možná rychleji. Dej do pneumatiky. Dámy a páni, to bylo dlouho. Kdyby aspoň více v textuře. Jeď! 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 To je rychlost. Já mi to tak. Co? To nemůže být nějaké panceřované auto, nebo? Tak tohle video se bude mít aj 1,5 hodiny. 36 minut. Jeď. Jeď, dej tam do trajku už. Ještě ne. Jeď. Že aj babička by byla. Byla rychleji. Tak to kašleme na to. Jestli tohle dělá jenom běžná rutina. Zvědavej, co bude příště. Jo,
Intermezzo 1. 1938. Už začala válka v Evropě, druhá světová. Tak takhle jsem do toho spadnul. Nejdřív obyčejný řidič a najednou ze mě byl vážený chlapík. Přišlo vám normální zabíjet lidi? Obvykle z toho nikdo nemá moc dobrý pocit. Ale víte, já nepatřím k těm týpkům, co se udělali, když vidějí krev. Nepotřebuju násilí k životu, ani nevyhledávám konflikty, ale taky nemám žádný výčitky. Oni s náma prostě chtěli vyjebávat, tak jsme vyjebali my s nima, bez pardonu. Prostě mi to bylo jedno, nezajímal jsem se o osudy jiných lidí. A i kdybych se zajímal, tak se na to dá zvyknout. Všichni říkají, že jde o biznis. Rodina drží pohromadě. Je to změna po tom, co žijete sám a každý na vás kašle. Najednou máte úctu všech lidí, co potkáte. Všichni vědějí, že jim můžete pomoct, ale i pěkně posrat jejich život. Takže se vám každý snaží zavděčit. A co policie? To vám prošel takový masakr jen tak? Neměli jste žádný problémy? Vy přece děláte u policie, tak byste to měl vědět. Určitě víte, že mafie ovládá celé město. Rodina Salieri vydělává přes 25 milionů dolarů ročně. Noviny toho byly plný, ale nikdo nic neviděl. Pokud chtěla zůstat naživu. Úředníkům jsme vypláceli každý měsíc 6 000 dolarů. A vaši lidi na to zvysoka kašlali. Důstojníci od poručíka nahoru měli chlast za režijní cenu a v případě zvláštních akcí samozřejmě dostávají platky jak od Salieriho, tak od Morela. Případ uzavřen pro nedostatek důkazů. Někdy pro nás dokonce policajti převáželi zásilky chlastu. Řekl bych ale, že o tom jste musel někdy slyšet, ne? A co vaši dva přátelé? No, byli na tom líp, než by se mohlo zdát. Salieri měl pro svoje lidi hodně dobrýho doktora, který se navíc neptal, kde přišel Pauli k té díře v noze. Za pár týdnů byli v pořádku. Jediný, kdo nám dělal starosti, byl Morello. Chtěl se stát nejvyšším kápem, což samozřejmě Salieri nemohl dopustit, pokud se nechtěl nechat někým ovládat a stát se jenom tím druhým vzadu. A to on samozřejmě nechtěl. Víte, donem se člověk stane kvůli touze pomoci. Nezávislý na jiných zákonech než těch, který si sám vytvoří. Tak je to, pane detektive. Aby nemusel poslouchat nikoho, jako jste vy, aby byl jenom svým pánem, nezávislý na policii, státu, prostě na nikom. Proto se stane člověk donem. Takže slyšíte. Salieri a Morel ale byli dva. A oba dva chtěli mít všechno. Zatím si dělali jenom takový menší naschvály, ale každý věděl, že až to rupne, bude to ostrý. Rozdíl mezi těma dvěma byl ale v jejich způsobech. Slyšel jsem o Morelovi takovou jednu historku. Omlouvám se, pane, já nevím, jak se to mohlo stát. Víš, co Já jsi jsem udělal? nechtěl jsem. Víš, kolik stojí tohle auto? Já jsem měl pomalu, pane Morello. Já nevím, jak se to... Chceš snad říct, že já jsem naboural do tvého auta? To ne, pane, já jenom, opravdu, já jsem chtěl jsem... Žádnej bastard mi nebude překážet v cestě. Salieri si prostě budoval respekt jako obchodník. Takže každý věděl, že se ho nemusí bát, pokud nebude dělat to, co nemá. Taky věděl, že když bude něco potřebovat, může přijít a pan Salieri mu rád poradí a pomůže. Tak si Salieri dělal přátele, často pomáhal lidem z různých malérů a to samý čekal od nich, když bude potřebovat pomoc on sám. Když ho někdo podrazil, je jasný, že se s ním nemazal. Protože když ho někdo podrazil, porušil jasně daný pravidla a všichni věděli, co je v takovém případě čeká. Morello byl ale cholerický bastard, který si budoval svoji pozici násilím. I jeho přátelé se báli. Kdybych si měl vybrat mezi Tuberou a Morelem, asi bych dlouho nepřemýšlel. Fair play, teďka si budou ty formulky, no? 1930. Poslyš, Tome, mám pro tebe jeden takovej delikátní job. Nevím o nikom jiným, kdo by to dokázal líp než ty.
Jsi dobrý řidič, máš praxi s taxíkem a tak. No prostě zítra budou jezdit ty nejlepší bouráky závody tady na městském okruhu a já si vsadil na chlapíka, který byl dodnes favoritem. Trochu jsem mu pomáhal s kariérou. Mám rád rychlý kola a říkal jsem si, že by se mi ta investice do něj mohla vrátit. Rozumíš? A pak mi tady Ralf začne vykládat, že přijel taky nějaký chlápek z Evropy a má káru, se kterou určitě vyhraje. Ralf sice rozumí autům, na to je fakt dobrý. Ale jinak je to úplný idiot. To mi nemohl říct dřív, než jsem si vsadil na vítěze. Ale i tak, krucinál, tohle jsou přece americký závody. Co tady má co dělat nějaký chlápek, Bůh ví odkud. No tak jsme tady s konciliérem přemýšleli, co uděláme, protože hodně našich kluků si vsadilo podle mě. A určitě by se jim nelíbilo, kdyby přišli o své peníze. No a řekni, jak bych potom vypadal? Jako starý osel, tak to mé. A to si přece nemůžu dovolit. Tak jsme tady s konciliérem teda přemýšleli, co s tím. Aby se mu stala nějaká nehuda, to nejde, to by nebylo fair play. Neměl bych pak vůbec radost z výhry. Ralf mi ale říkal, že zná chlapíka, co hlídá garáže na okruhu. I dnes v noci teda pojedeš na okruh a odvezeš auto toho Evropana k mechanikovi, který se tady v těch mašinkách vyzná. On se tomu jeho autu podívá na zoubek a možná vylepší to naše. Až to zmákne, odvezeš to auto zase zpátky. Důležitý je, aby to auto stálo na svém místě, než to někdo zmerčí. Dopovaž se, to ale jde nabourat nebo se nechat chytit poldama. Jasný? Ano, pane. Když to zvládneš, dostaneš samozřejmě podíl z výhry. No a teď už běž. Ralf ti řekne co a jak. Čau lidi. Promiň, Tome, ale mám moc práce. Nazdárek, Ralfe. Hej, máš pro mě nějaké informace ohledně dnešní akce? Jasně, Tommy. Je potřeba zajet na městský závodní okruh a vypůjčit si tam to fáro. Pracuje tam můj kámoš Bobby. Zajedeš tam zadem a po cestě je vrátit se. Řekni Bobbymu, že tě posílá Ralf a Bobby tě už k tomu autu zavede. Je to s ním domluvený. A pak? Musíš ho odvízt do servisu mýho kámoše Lukase Bertoneho. Je to v New Yorku pod Giulianiho mostem. On se na to mrkne a malinko to poladí. Pak to už jen vrátí zpátky. To by mělo jít snadno. Ale musíš to celý zvládnout do 1:45 ráno. Nesmí na něm být ani škrábanec a snaž se vyhnout poldům. No, nesměj tě chytit. No a čím dneska pojedu? Tím červený, určitě. Jo, měl bych tady jednu novinku. Není velký problém ho šlohnout. Podívej, stačí tady takhle strčit nějaký drátek a trochu s tím zakroutit a až budeš vevnitř, musíš tam spojit takový 2 drátky. Jo, no to by neměl být problém. Díky, Ralfe. Hezky tomu bouráku prožím perka, Tome. Schubert 6.
Far play. Jasně. To je 15. A až to uděláme, tak jdeme. To vypadá, já vím, to škoda. Jo. Počkejte chvíli, já se budu vyčudat. Jo, jsem se vyčudoval. Tak jo. Smrtný díl dneska končíme. Tak. Čau. Ahoj, vracíme se tam k tomu předešlému. Jak jsem šel na záchod, tak říkal, že musím jít na oběd. To předhlas, končili? Tak jo. Takže potom to nějak se střídám dohromady a nebo to ale, že už skončím, tak to si to, tak to je jedno, tak jo, jdeme toho do. Dělej, nemám času. Hodně. Kokos, pojď sem. Nebo ti ustřelím palici. Prej večír, pane. Vy budete asi kámoš od Ralfa. Jo, to asi budu. Tak tam zajdeme vaším autem. Počkejte, já zvednu závodu. No tak dělej. Botí. Ne, dozadu, co to bude? Běžte dovnitř a zajďte ke garážím. Mhm. Jedeme. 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 Racing Record. Ale fakt pro mě to jde. Já se tak, ale musí se být tak. Co je za to? Pospíšte si. Tak já jsem to musel odbyt.
Tak to je ono. Jo, pane, buďte na něj sakra opatrnej. Nesmí na něm být ani škrábnutí. A Poldu se vyhejbejte jako čert kříži. Takovýhle auto by jim bylo určitě náramně nápadný. To je mi jasný. Asi tak za půl hodiny sem přijde druhý hlídač, takže do té doby byste měl být zpátky, pane. A dávejte si pozor, to auto jede jako čert. Možná je to nejrychlejší auto na země kouli, kdo ví? Jasně, Bobby. Nejrychlejší na země kouli. Tak to bych to měl za půl hodiny stihnout. To je žádný.
Spotru to myslím. Tak jo, tohle to myslím, že děláme tam příště. To by mi trvalo dost dlouho. Že se omlouvám, víte, že teď si vidíme, tak jo. Takže si tím končíme. Takže ahoj a promiňte za to zrušení, to